luxusní vily, samostatná příjezdová cesta, to je ostrov Paradise. Tam i na další ostrov v dnešním videu zavítám. Podně se usete a jdeme na to. Ano, já vím, konečně po stovkách shortkách jste se dočkali normálního videa. Je to celkem zvláštní pocit po takové době a nemám tady před sebou ještě žádnou osnovu k tomu všemu. No já si myslím, že se do toho brzo dostanu. E, nicméně... Jak jste si už mohli všimnout, mám trošku jiný skin, protože už jsem, že jo, ten slavný youtuber. Mám spoustu odběratelů. Okay. Ale co teď opravdu mám je vila na ostrově Paradise. Nebudu to zdržovat, okamžitě beru svoji káru a jedu se tam podívat, protože se velice na to těším. Já jsem si to schválně uh, tohle překvapení nechával až do videa, protože jsem tam fakt nebyl. Nevím, kde to mám, akorát můžu si už tam určit hálok, což v podstatě by mělo být hálok. Kdo by se tam chtěl podívat, tak když si to dáte 1447, pokud si to dobře pamatuju, zapneme si tady chat. Tak a okamžitě tam jedeme. Co uh, Sodou okolností není to tak daleko, myslel jsem si, že to bude přes půlku světa, ale mě stačí fakt jako toto tohoto základního baráku, co tu mám, ten si zatím ještě budu nechávat, ale mě stačí se dostat tady k tomuto e, ruskému kolu, e, teďka už se tomu neříká ruské kolo, ale prostě je to jenom kolo, <laughs> e, víme proč. Nicméně, tady je takový zvláštní nájezd, což upřímně nechápu, že silnice navazuje až tady, ale budiš, e, vůbec to ničemu nevadí, já už tady vidím waypoint, na který se mám dostat, takže mrknem se mezi tím na ty vily, co jsou tady kolem nás. Ten příjezd je opravdu nádherný a dokonce tady máme krásné molo. To můžeme všechno proskoumat, protože není to jediný ostrov, na který se dneska podíváme. Bude jich tu trošičku víc, ale možná to proskoumám s někým jiným ještě. Uvidíme, jestli ten člověk bude mít čas. A už přijíždíme k mojí vile. Ano, jak to vypadá. Mhm. Mm mhm. Mm pozor, tady byl likilátor, je to tak, půjdeme to zkontrolovat, protože, aby náhodou se nebyl fejknutý. Uh, jo, jsem to já, bomba, tady mě dokonce i nějaké altánky uh, stříkají vodu a mám tady budhu. Každopádně, jak jsem se k této vile dostal, musím poděkovat tady Benovi, protože ten mi napsal, elekilátore, dostavili jsme ostrov, uh, nechtěl bys tam náhodou nějakou vilu, ty si přece ten nejlepší youtuber, oh. Jo, už s tím vtipkováním přestanu, ale řekl jsem, hele, to by bylo fakt fajn. Konečně bych měl něco, co v reálném životě nemám, takže jsem řekl, jo, bene, chci nějaký ten dům. Takže ano, takhle to bylo a já to tady chci proskoumat, takže garáže absolutně obrovské, což je super, protože tam můžu parkovat auta a toho prostoru je tady mraky. Tady dokonce můžu si zahrát basketbal, ukáž... Wow, to se aj hýbe dokonce. Takže to je super. Mě by zajímalo, co je tady vzadu. Dobře, tady máme souseda. Jo, tady už nic není, ale balkónek pěkný, tady mě to připomíná tu vilu, jak to ve Scarface, jestli někdo viděl film Scarface, tak tady přesně měl takový balkón a díval se vzadu, akorát tady měl bazany. Možná vlastně bazen mi tu chybí, což asi není úplně takový průser, protože za prvé jsou tu altánky a za druhé všude kolem je potom moře. A dokonce tady máme vodopád, ale to je u souseda. Uh, možná mu trošku závidím, ale nemůžu si stěžovat, že jo? <laughs> uh, nemůžu si vůbec stěžovat. A dokonce tady mám heliport, takže pokud si do budoucna koupím vrtulník, což určitě koupím, protože s vrtulníkem je jednodušší se kamkoliv dostat a hlavně rychlejší. Takže s tím do budoucna počítám. Nějaké ozdoby, ten Budha tady. Uh, já si myslím, že to vypadá velice pěkně a ještě, co nám chybí, tak je podívat se dovnitř. Takže jdem tam kuknout. jakou vypadá to docela dobře. Takové, je to tady takové tmavé, takové útulné, to se mi líbí. Napravo zde máme první místnost, to je spíš pro návštěvníky, nebo pokud bych se já skalil, tak po čtyřech bych dolazil do této postele asi. Ale pokračujeme dál. Tady koupelna, jo, super. A zde kuchyň máme nalevo, televizi dokonce v kuchyni, jako touže vyšší dívčí, mikrovlnka, rádio a tady večeře. Dobře, pokud budeme pokračovat dál, tak vidím, že napravo máme obývák s televizou, VHSkem a vypadá to, že máme i druhé patro. Wow, tak druhé patro, s tím jsem opravdu, ale tak dává to logiku, že jo, máme dvoupatrový barák, tak musíme mít i druhé patro. Zde jsou nějaké Ferrero Roche bombonky, dobře, tak to není vůbec špatné, to si budu tady chodit na to, uzobávat a další postel, tohle by mohla být moje místnost teoreticky, protože tady mám hnedka naproti záchod, koupelku a tak dále, takže to se mi líbí, zase pro náštěvy další místnost s obrovskou televizí, a na konci další místnost, jako já si myslím, že můžu být víc než spokojený, protože prostoru je tady víc než dost, takže na nějaké ty party by to byla super vilka. Co to je tady za obrázek? A tady máme ženskou, super. Vnitřek tady tohoto prostoru jsme si teda prošli. Je to dost pěkné a asi mě tu ani nic nechybí, jako fakt nic takhle víc nepostrádám. Pojďme ven, já doufám, že se takhle, jo, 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 šuplo mě to ven. Tohle je moje teda nová vila, kdo chce, může se na ní přijet podívat a já počítám s tím, že do budoucna, pokud budeme streamovat, tak bychom tady mohli udělat nějaké párty. protože fakt je tu dosti prostoru, kde by se naskladily auta, já bych tady nechal potom nějakým způsobem Uh, uložit objekty a teoreticky na streamu by to mohla být super party. Z tohoto ostrova Paradise to není všechno, protože by jsem se chtěl trošku porozhlednout, jak to tady vypadá a jak to mají ostatní lidé tady zařízené. A každopádně měli se líbil tento vodopád. Moment, co to tam má ten týpek? Cože tady borci boxují? Tady mám venkovní uh, posilovnu. Wow, a takhle NPCčka jsou tady, jo? <laughs> tak to se mě hodně líbí, čí to tady je. Já se podívám, jestli to náhodou není Bena nebo někoho takového. Ale tak to je boží. Ten vodopád je ale dobrý. Legend 369. Dobře. Má to tady opravdu pěkné. Wow, a tam může vrtulník vzadu. Moment, a ke komu to patří tohle? Jo, to bude možná zvlášť takové molo. Že to patří asi tak všem, kdo chce, tak si to může vypůjčit. Zkusím se sem jet podívat, anebo to je náhodou někoho, asi ale ne. No, vypadá to, že je to bez problémů k zapůjčení, kdyby náhodou jsme chtěli odletět nebo se evakuovat z tohoto ostrova, což doufám, že nebudeme muset. Ale já ještě projedu další, tady tyto pozemky, protože fakt, jako s tímto ostrovem se tady admini vyhráli a lidé, co to vlastně stavili. A já si ani nedovedu představit, kolik práce tohle zabralo. Nicméně, ještě tady napravo vidím další pozemek. A tady jsou takové ty domy menší, to vůbec nevadí. Každopádně ten, kdo má peníze, tak si opravdu může pořídit velkou vilu. Tahle je taky celkem velká. A, i když to je stejné jak asi můj pozemek, akorát trošku jinčí uspořádání. A nemá tady heliport, ale já jo, já jo, já můžu machrovat. Zde jsou nějaké nemky, tak kde by teoreticky by se vybrat peníze, po případě na jízce a tak dále a tak dále. A já to tady objíždím a dokonce nám tu stojí NPCčka, takže je to opravdu takové živější, což je super. Ale zajímá mě, jo a dokonce tady jsou NPCčka na tom chozu. Pojďme se podívat, co je vlastně ve vnitřku. Když tady bylo... Aha, aha, já už chápu, já už chápu, co je tady. Wow, ukaž to. <laughs> Oni se s ním fakt vyhráli, že to dali na tady tento ostrov Paradise, no jako tohle by nemělo na ostrově Paradise chybět. Co je tady? Tetris? Jo tady si můžu zahrát miniry a s minihrama se teďka nebudeme úplně zdržovat a já bych se ještě podíval na další ostrov a tím je Aurelion. Což by měl být ostrov postavený uh, gengem uh, osudraků, pokud to říkám správně. Ale teďka si nejsem úplně jistý, protože je tam ještě jeden ostrov a ten má název Aurelius, jo, který teda už by měl být změněn na Dragon Island, jo. Což nevím, proč se tak stalo, ale OK. A moment, už by jsme měli být tu. Jo, a tento nájezd už jsem od někud viděl. Takže tohle je další nový ostrov, už je tady nějakou dobu teda pro vás, ale já jsem na něm osobně poprvé, takže pojďme si to projet. A tohle by měl být právě uh, ostrov, který si postavil gang Osudraků, takže pojďme jim to trošku zhodnotit. Přístupová cesta je taková zase zvláštní, ale da tady dál už to vypadá celkem pěkně, což máme tady zase nějaké základní nemovitosti. A vzadu dokonce loď. To je to takové ostrovkování tady. Jednoduše je ostrov uprostřed, což mě strašně moc připomíná, a Tomasov ostrov. Přístupová cesta by měla být i tady okolo, kdyby jsme se mohli dostat do zadní části tohoto ostrova. Nemovitosti jsou takové menší nebo spíš ty domy, které si lidé můžou koupit, ale jsme možná takové chudší části. Nevím, jaký byl záměr nebo jak je to tady rozdělené, ale tady už je celkem solidní dům. Má pěknou příjezdovou cestu a dokonce i garáž takhle šikovně hozenou na boku, moment, cože on tam má aj náj... Na... no nekecej, tak to se mně líbí strašně moc, protože tady bych si najel autem a okamžitě bych si už tady něco upravoval, víte, že já jsem takový šťoural v tady těchto věcech, on na bazé, nekecej. Zice vypuštěný, ale dobře, ještě není sezóna a netka za bazénem mět moře. To je prostě sen každého chlapáka. Takže kdo to má tady? Reigns, to já mu fakt závidím, že to má takhle pěkně udělané, ale za moji velkou bych to asi nevyměnil. Jo, já jsem spokojený s svojí velkou. Mám to tam fakt hezké, mám to veliké. Ale i tady tento týpek si koupil celkem pěknou oblast. Na tu loď bychom se teoreticky mohli dostat, jelikož to máme Vortex, tak to bude velice jednoduché můžu letět tímto balon. Fakt by bylo super, kdyby tento balon letal třeba, já nevím, po nějakém intervalu nahoru a dolů a takhle by jsem se vyvezl nahoru a koukal bych na celý tady tenhle ten ostrov. To by bylo skvělé. Nicméně, asi už bych chtěl moc, ale vortexem bych se rád podíval kolem této lodi. Dokonce, když už jsme tady na té vodě, tak se mrknem i sem, protože tu máme ostrov na ostrově v podstatě. Co se uvnitř ukrývá? Nic. Nic tady není, prostě je to tady jako takový uh, pěkný detail tohoto toho ostrovu. Ale moment, tam ten balón je nahoře. Wow, tak třeba možná fakt jako létají nahoru a dolů. Těžko říct, nejsem to ještě tak dlouho na to, abych to zjistil. Uh, moment, kde je můj vortex? A říkej, že se despavnul, <laughs> nechci plavat zpátky. No ale očividně se tomu nevyhnu. Potom, co jsem osnul, jsem se vrátil do auta a už to projíždím dál, každopádně jsem si všiml tohoto draka, což je velice pěkný detail. Zadu ještě možná by mohlo být molo, ale tam to pokračuje dál. Wow, to je opravdu obrovský ostrov. Tam se ještě určitě pojedeme podívat, protože už jsem tam viděl leteckou věž, což teoreticky by tam mohlo být fakt plnohodnotné letiště, nejenom heliporty. Ale zajímala mě tady tato obrovská vila, což asi bude jejich sídlo. Sídlu Gengu. Ano, ano, je to tak, jak jsem říkal. Dokonce tady máme parkoviště. Já na něho takhle uvítám. Doufám, že nebudou naštvaní, že jim sem takhle jezdím a že jim šlapu po trávě, což doufám, že ne, ale tady se můžu připojit seznam členů. Jasně, zobrazíme si seznam členů a mají tu auta jako jo, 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 vypadá to fakt jako luxusní, toto už je dokonce bych řekl spíš takový palác, jo. Opět dračí hlava, tady jako ikona jejich gengu. Já si myslím, že mají pěkný výhled. Co mě ještě zajímá, je to letiště, které je kousek dál, což určitě navštívíme dneska ještě. Já předpokládám, že je to Tudma doleva, i když vidím, že se to možná, no vzadu se to možná nebude napojeno, na to je trošku zekšá, takže asi bude nejednodušší jet po této cestě. Takhle bychom se teoreticky mohli dostat na samotné to letiště a dokonce tady jsou další baráky, což už jsem viděl z toho uh, prvního ostrovu, ale přemýšlím, jak se mám dostat na to letiště, to jako fakt tady musím skočit přes tento skokánek. <laughs> to je celkem odvážné, ale dobře, jako nemám s ním sebe menší problém, jo, rád si skočím. Akorát doufám, že jsem se opravdu rozjel, no ne. <gasps> Ty brďo, no tak tohle, Tohle bylo těsné, ještě bych se mohl otočit na kola, jelikož mám premium, tak bych mohl dát flip, ale povedlo se mi to velice úspěšně. Nicméně, co máme tady? Tady je ta věž, kterou jsem viděl z pozdálí. Letadla, jsou tu vrtulníky, letadla tady nevidím, Jo, tady už jsou letadla v tomto hangáru. Dobře, tento je dokonce větší a dokonce tady je ještě dodo. Mě by zajímalo, jak se jako dá dostat na to letiště trošičku uh, lepším způsobem, což asi... Aha, já bych se trošku mohl dívat na tu mapku, co mám vlevo dole a trošku líp si to projet a dokonce tady, vlastně tady jsme přijeli a jsou úplně hloupej. Tady kdyby se jednitka napravo, tak se dostaneme na letiště, jasně, chápu to, je to v pořádku. Už nemám sebe menší problém s tím, jak to bylo tady skonstruováno nebo vymýšleno. Já si myslím, že to tady mají obrovské a hlavně jde vidět ta práce, že nad tím přemýšleli, jak to udělat, protože ten přeskok z toho dalšího ostrova tady na to letiště to, to bylo fakt jako dobrý to do toho zakomponovat. E, nicméně, dojeli jsme sem na letiště, projeli jsme si dva ostrovy, což první byl Paradise Island, s vámi napište do komentářů, který z nich se vám líbil víc, a nebo jestli náhodou tam vlastníte nějaký dům. Každopádně ještě teda do budoucna projdeme ostatní ostrovy, což třeba je Hustland, jo, na který jsem se chtěl dneska dostat, ale už to asi nestíháme, takže tam se stoprocentně podíváme a opravdu ty ostrovy, fakt se tady rozšiřují na té super a myslím si, že máte možnost si zakoupit i vy nějakou nemovitost na tady těchto ostrovech, protože fakt jako je to úplně o něčem jinčím a hodně se mi to líbí. Já jsem si teďka čmajzel šamal a chci se dostat domů nebo aspoň na ostrov Paradise, kde bych si možná nastavil spawn, ať můžu se teda spavnovat zde. A já doufám, že po takové době se vám mé video líbilo. Pokud tomu tak je, tak hoďte palec nahoru, dejte odběr a samozřejmě navštívte stránku superpadba.eu, kde se dozvíte další novinky a samozřejmě plánované updaty. Jinak sledujte moje shortka na TikToku nebo tady taky na YouTube, já to dávám na obě platformy zároveň. A to je ode mě všechno, tak se mějte a zase příště. Zdarec!